Belinko, pozdrav všichni. Ahoj všichni. Ahoj všichni. Jak se dneska máš, Berry? Skvěle. Těšíš se, až dneska řeknu takovou zajímavou informaci? Už se nemůžu dočkat, táto. Čau všichni, dámy a pánové, je to tu, je to tady a dneska dáme nový videjko. Přátelé, bude takový obyčejný ask, ale dneska srozíte plno zajímavých informací a k tomu jednu velkou nevídanou novinu. Je, přátelé, opravdu velká, je zajímavá a je taková zásadní v mém životě. Takže všichni to dneska sledujte až do konce. Děkuji za každý like, odběr, zdení videjka a jdeme na to! Rozjezdy pro hvězdy právě začínají. Tak, první otázka dnešního dne zní: jak se má Berry? Berinko, pojď za tatínkem a pojď všem říct, jak se ty moje holá, krásná, malá myšičko máš. Berry? Ale jestli nepůjdeš za mnou, já si pro tebe dojdu. Berry! Tam já, pánové, jdu si pro ní, držte vteřinku. Tak pojď, Berinko. Berinko, pověs nám, jak se máš. Je na tebe táta hodnej? Jak ti dnes chutnala snídaně? Tak, druhá otázka dnešního dne zní: kolik ti je let? Přátelé, podívejte se na to, jak jsem takovej zarostlej voříšek. Nicméně, čím víc let mi je, tím většinou ve lidi říkají, že vypadám na mín. I když se teda divím, protože ty moje, to nejsou jizvičky, to jsou vrásky, se postupně rozrůstají po celém mém mystickém čelíčku. Ale před měsícem jsem měl narostky a je mi 22. 23. Trošku jsem to koupil, myslím o jeden rok. Další otázka zní: kdyby jsi byl miliardář, co by si dělal? Tak za prvý by jsem hodně cestoval po světě, užíval jsem si, kupoval jsem si hodně holek na různý noci. Ne, to by jsem nedělal, každopádně. Se dostávám totální sypání ze strany. Ne, přátelé, hele, cestoval by jsem, užíval jsem si, a kdyby jsem potom mohl, tak by jsem naházel hodně váty, to různě jakoby investit, bytečky a jakoby další nějaký věci, kam by jsem trošku ty groše nasypal a co by zbylo, nebo vlastně neby jsem byl miliardář, to by se zbylo hodně, tak by jsem pomáhal na nějaký dobrý věci, dělal nějaký hezký skutky a tak dále. Prostě by ty peníze jsem si užíval a totálně by jsem je mušpitem všude rozazoval. Čemu lidem, když jsou miliardáři a těch prchách si sedí pod poštáry? Ty prachy musí lítat, to prostě musí svištět všude. Takže tak, prostě bych to rozazoval jako divej. Co plánuješ do budoucna? Do budoucna, přátelé, plánuju dělat, co mě baví, být hlavně zdravý, šťastný, užívat si. Kolika jsem měl svůj první vážný vztah? No, to bylo to docela krach a vůbec jsem kolik měl ani... Já jsem vůbec nějaký vážný vztah. Ty seš mi vlastně vážný vztah možná. No, přátelé, jakoby, hele, občas jsem tam něco jakoby nahodil, ale že by to byla nějaká jakoby dlouhodobá záležitost, úplně tak jako to nevycházelo, protože chápete, jako, už jsem takový ten jakoby lítající ptáček, prostě, chápete, jakoby z hnízda do hnízda, ale samozřejmě až potom, co jsem na nějaký určitý věk, jo, když jsem byl tady malý mořek, tak jsem samozřejmě byl vzorný, hodný kluk, ale když jsem byl takový ten 15 a víš, tak měl jsem docela takový ten ťuk-ťuk. No, ale už jsem hodnej koloušek. Tak, přátelé, naše otázka je, ježišmaris, mám přítelkyně. Přátelé, hele, já o to vysvětlím takhle. Jakoby už před nějakou docela dlouhou dobou se mém životě něco jakoby změnilo. Ale jsem si tam jako nechal nějakou tu rezervičku a ten jako odstupek, aby to prostě vyšlo na povrch až ve chvíli, jako usítím, že ano, kouřené, to je ta správná chvilička. Dokonce už znám přítelkyni moje babička. No ale počkejte, mě něco napadlo, hele. Mohli bychom udělat nějaký jako společný video, kde byste vlastně jí viděli, slyšeli, a můžete se jako říct, co si o ní jako myslíte. Přátelé, tak dáme takovou výzvu. Je teda tohleto videjku aspoň takových 3333 lajků a já natočím se 5000. 3000, přátelé, to je to, že jako by režie 3000 je málo. Říká to slečna, tady nejvíce, co skoro lajky jsou, říká tady Davídek. Ahoj, Davídku. Ahoj. Přátelé, OK, trošku to změníme. 5000
555 lajků a na povrch zemský vystřelím videjko se svojí slečnou. A to se vyplatí. Slyšíme to na další otázku. Co byl tvůj první sport, který jsi dělal? No, momentálně s těmi 102 kilami by jsem to moc neuběhal. Jsem se vážil, včera jsem byl u mamky. Mezi stoupnu jsem se na váhu, jsem se nemyslel, že mi to ani neunese. Prostě, ale to nepřevážím, ty nepřijdu o prémě z toho zápasu. Že jsem skoro tu váhu rozsekal, jsem tam to postavil se. Pravá noha. Dva, poslím, 125. 125, a to není víc. 125. 125. 105, 5, ne, ne. Ne, 125, potřebuji, 5, ne. Jo, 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 čukaj. No, pipí. Yes! Před jsem to navážil. Karlosi, dosti je tak pro tebe. Kořen tě první. První spot, který jsem vlastně v životě dělal, byl fočus. Jo, nátože, kupete na branku, klasika. Další otázka je, v kolika bylo to je poprvé? Fakt to chcete vědět? Ještě nebylo. Jakoby chápete, občas tam přišlo nějaký jakoby ruce žmoulo, ale mě vždycky doma říkali. Kořínku, až po té svatbě, nikam se nežeň, nikdy to nepřežeň. Takže já jsem dal na ledu svých rodičů. Ne, kecám, tak v 15 jsem to tam už loupnul, viď. Čeho se nejvíc bojíš? No, tak čeho se bojím, přátelé? No, bojím se Lighthouse. Co mám dělat, když můj pes kaká po baráku? Buď to můžeš sníst, nebo to můžeš uklidit, nebo třeba naučit na západ, nebo bude plíny, víc, co ty brzy. Ale variant je dost, a tak záleží. Tvoje kočka smrdí? Ty brďo. Jako hele, běžně... Je o tobě, ty malá holo, to kuřecí. Jako hele, běžně je to pohodička, je taková vonavá, maximálně zdečky, lehce zapařená. Ale, když tenhle ten malej krysí, birní, kočičí, myšáček se jde vykakat, tak přátelé, všichni víme, že to není úplně žádný posvícení od lidí nebo od zvířat. Ale tyhle ty sfinxky, to je skoro to nejhůří, co jsem kdy přátelé cítil. Největší trapas na veřejnosti. No, já jsem takový celý trapas, ale když by se měl teda jmenovat nějaké konkrétní věci, tak třeba první, co mě napadne, co se bylo tím kakálením a ty, co zase tady dám, no tak prostě víte co, občas se mi stalo, že jakoby jsem chtěl hodit jakoby pšouka, ale maličko se to nepovedlo a trošku i s ovínkem to ven vyletělo. A to samý nebylo, ty ovínky nebylo tak malej, to už bylo takový, no pokročilý, jako to zní divně, ale tak pubertální, to je to správný slovíčko. Další otázka je, kde bereš nápad na tvoje rýmy? Hele, ty rýmy jsou čistá improvizace, jako nic se nepřipravuju, co mě prostě napadne, to tam hodím a jako nějak na tím nepřemýšlím, když to tam prostě přijde, to tam přijde, když to nepřijde, to nepřijde. Je to fakt čistě jako improvizace, jen to nic připraveného, je to prostě úplně random. Jak dlouhý je tvůj pribyňáček? Co za otázku? Bobík můj nebo bimbík, nebo jak je to jako myšlím? Čurda můj, malej. Přátelé, to už bude pro dnešek úplně, ale úplně všechno, tak doufám, že jste něco dozvěděli. Ty vlasy to tak lezou do té hlavy, už se musím ostříhat. Jo, pak to už byla nějaká otázka, proč jsem se neostříhal? Přátelé, kadeřnictví stále zavřený, ale už by to měste měli brzo otevírat, takže jakmile se to otevře, navinutá možka, takže mu totálně vošmykat. Třeba podívejte se, tady mají kydlub na kvitách, to už je nemyslete, já to ani nevidím, to jo. Tak jo přátelé, děkuji za každý like, odběr, sdělení videjka a všichni dejte ten like a potom uvidíte videjko s mojí slečnou. Děkuji všem přátelům, ahoj, čau, díky moc všem. Piu. Čauky.